Buď chamtivý. Vezmi si lepšie úroky a neplať zbytočné poplatky. Zuno. Less bank, more life. Nemysli stále na peniaze. Stan sa našim klientom a Autopilot sa postará o to, aby si mal peniaze k dispozícii a zároveň, aby ti čo najviac zarábali. A samozrejme v Zuno máš vždy top úroky a žiadne zbytočné poplatky. Zuno. Less bank, more life. Začni už na peniazoch zarábať. Zuno ti dá na 3-ročnom vklade 4% ročne. Bez skrytých podmienok, bez minimálnej výšky vkladu a samozrejme s istotou silnej rakúskej bankovej skupiny Raiffeisen. Zuno. Jsme brutálně jednoduchá banka. S námi zařídíte všechno online, rychle a jednoduše. A navíc jsme součástí silné rakouské skupiny Raiffeisen. Zuno. Less bank, more life. Nenechte nás vydělat. Otevřete si účet v Zuno za 0 korun měsíčně. Jednoduše online za 3 minuty. A bez zbytečných poplatků. Zuno. Nová online banka. Klikněte na zuno.cz. Za 3,5% zradí svou banku každý. Jen v Zuno dostanete na 6měsíčním vkladu top úrok 3,5%. Jako dárek na uvítanou do konce září. Zuno. Nová online banka. Klikněte na zuno.cz. Spořte jako v daňovém ráji. Jen se spořením v Zuno můžete mít z 2% úroku výnos až 2,3%, protože ušetříte na daních, jednoduše a online. Zuno. Více na zuno.cz nebo volejte 2456 a 5 devítek.